Řekni nám něco. Ty točíš? Ne, fotím. Já myslím, že točíš. Proč to Nebo myslíš? video. Už točím. Jak ti je? Mi dobře, ale Honďa půjde za půl dvou do vody. Za půl dvou? Ten půjde, za půl dvou. Ten půjde, i když to sjedem, tak ten půjde. Fakt. Já ho otočím, celou loď. Prozradíš mu to, nebo to je tajemství? On už o tom ví, že jde za půl dvou do vody. A dál? Nefoť mě, vole. No. Natoč mě. Co to dáš zase na YouTube, vole? Nedám. Ne. Já nevím, co to je YouTube. Že by ty jablonci od nás, vole, to viděli.